Tu Izrael řekl Jozefovi, zdali pak nepasou tvoji bratři všekemu? Pojď, rád bych tě za nimi poslal. On mu odvětil, tu jsem. Izrael mu řekl, jdi a podívej se, jeli s tvými bratry a s ovcemi vše v pořádku a podej mi zprávu. Poslal ho tedy z Hebronské doliny a on přišel do Šekemu. Tu ho nalezl nějaký muž, jak bloudí po poli a zeptal se ho, co hledáš? Odvětil, hledám své bratry. Pověz mi prosím, kde pasou? Hledám své bratry, říká v našem příběhu Josef náhodnému kolem jdoucímu. Otec ho totiž poslal, aby své bratry zkontroloval při práci. Hledání a nacházení bratrů a sester, přátel a kamarádů je pro nás lidi velmi důležité. Už kdysi dávno v ráji Bůh prohlásil, že není dobré, aby byl člověk sám. A nemyslel tím jen, že muž potřebuje ženu. Děti už od malička touží potom, aby se s nimi někdo kamarádil. Je fajn mít kolem sebe lidi, na které se člověk může spolehnout, kteří jej dokážou vyslechnout, podpořit, zastat se jej. Pokud Takové lidi nenacházíme, zůstává v nás kus prázdnoty. Touha po a společenství je totiž touhou, kterou do nás již kdysi dávno při stvoření vložil sám Stvořitel. Bratrství nebývá bez potíží. Někteří z nás však žel nehledají své bratry, Kvůli společenství. Slídí, donášejí, pomlouvají. <laughs> Nebo je mezi námi snad někdo, kdo sourozenecké problémy ještě nikdy neřešil? Možná jedináčci, že ano. Problematika sourozeneckých vztahů je stará snad tak jako lidstvo samo. Bible už od prvních stránek upozorňuje na to, že pokrevní bratrství bratrské vztahy nezaručuje. Hřích závisti a žárlivosti inspiroval Kajina k bratrovraždě. Ezala poštval proti Jákobovi a Josefovi bratry přiměl k tomu, aby vlastního bratra prodali do otroctví. Problém závisti a žárlivosti se vkradl i do sourozeneckých vztahů Jákobových synů. Všechno zapříčnilo jejich otec Jákob. Slyšíte dobře, přátelé, i my, rodiče, děláváme chyby. Dospělost sama o sobě nebývá zárukou dokonalosti. Bible o tom hovoří zcela otevřeně a jasně. A psychologové potvrzují, že většina problémů, s nimiž se v životě potýkáme, má svůj původ v tom, co rodiče při výchově nezvládli. Pán Bůh mi daroval skvělého tátu. Zemřel už někdy před 27 lety, ale dodnes to nepřebolelo. Chybí mi jeho schopnost naslouchat, poradit, povzbudit. Byl prostě skvělý, ale nedokonalý. Měl jeden problém. Víte jaký? Vždy, když jsem něco provedl, urazil se a přestal se mnou mluvit. Dokázal trucovat několik dní, někdy i týdnů a bylo to hrozně traumatizující. E, že si dnes e, sebou životem vleču obavu z toho, abych někoho nenaštval. I rodiče sem tam potřebují naše pochopení, soucit, odpuštění. Josefův táta na tom nebyl jinak. Bible ho líčí jako skvělého, bohabojného muže, ale otevřeně přiznává, že ani on nebyl dokonalý. Velkým výchovným nešvarem bývá, že rodiče, zvláště ti v pokročilejším věku, Jednomu ze svých dětí nadržují. A právě takové slabosti podléhl patriarcha Jákob. Josef byl totiž synem jeho milované a dlouho neplodné Ráchel. Proto mu projevoval větší náklonost. Docela tím Josefovi zavařil. Způsobil, že na něj ti jeho bratři začali. Žárlit. Všechno vyvrcholilo ve chvíli, když Jákob Jozefovi nechal ušít pestře tkanou suknici. E, už jako kluk jsem nechápal, jak mohl chlap chlapovi závidět suknici. Josefova suknice, ale nebyla jen tak obyčejnou suknicí. Od běžného roucha se líšila tím, že měla dlouhé rukávy a délkou sahala až k zemi. Tudíž nedalo se v ní pracovat a když tak jenom stěží. Proto si oděv tohoto druhu mohla dovolit jenom knížata. Už chápete, proč Josefovým bratrům taková suknice vadila? V příběhu sice čteme, že Josef se svými bratry pásával ovce. V původním hebrejském textu ale najdeme, že byl pastýřem pastýřů. Nebyl jen tak nějakým žalobníčkem, přátelé, ale otec ho pověřil, aby byl dozorcem nad pastýři. Taková pozice mu jako sednáctiletému adolescentovi Určitě dělala dobře. Ale do role práskače a nemakačenka jej povýšil sám otec. Tím svým nerozvážným jednáním způsobil, že bratři Josefa prostě přestali mít rádi. Když se pak k panskému šatu přidali Josefovi podivné sny, Nenávist bratří dosáhla vrcholu. Ve snu totiž viděl jedenáct snopů, které se svorně klaněly tomu jeho snopu, a jedenáct hvězd, které se klaněly jeho hvězdě. Podstu mu neváhalo složit dokonce ani slunce a měsíc, podle výkladu toho snu matka a otec. No řekněte, nenaštvalo by vás, kdyby se vás mladší sourozenec, eh, kdyby se na, na, vás mladší sourozenec vytasil s podobnými sny? Josef v tom však byl opět nevinně. Možná řeknete, že si něco podobného mohl nechat pro sebe, jenže ve starém orientu byly sny považovány za poselství bohů. V Josefově případě tomu nebylo jinak. Hospodin jejich prostřednictvím, prostřednictvím těch snů slavnostně deklaroval, že se ujímá Josefova životního osudu a že Jákobovo stařecké pochybení přetvoří ke svým dobrým cílům a dobrým záměrům. Josef se dle jeho vůle měl stát vládcem, před kterým se skloní nejen celý svět, ale i jeho nejbližší. Slyšíte dobře, otcové milí, námi vyprodukovaná otcovská pochybení může hospodin přetvářet ke svým dobrým cílům a dobrým záměrům. Proto později Jozef své bratry opakovaně ujišťuje, několikrát se v tom textu to opakuje, netrapte se teď, nevyčítejte si, že jste mne sem prodali, neboť mne před vámi vyslal Bůh pro zachování života. Cesta k tomuto happy endu však nebyla jednoduchá. Když už si Josef při hledání svých bratrů myslel, že je našel, došlo mu, že našel své vrahy. Musel čelit jejich psychickému i fyzickému násilí. Byl vhozen do cisterny, prostorné nádrže ve tvaru hrušky. Takové nádrže lidé v tehdejších dobách vyhrabávali v zemi nebo vytesávali do skály, aby se v nich v období dešťů hromadila voda. Cisterna pak v období sucha sloužila jako zásobárna vody. No a jedna taková prázdná cisterna byla nedaleko a tak se Jákobovi synové rozhodli, že do ní vhodí toho svého bratra. Takové jednání nemá ve starověké literatuře obdobu. Až sem může dospět zlo závisti a žárlivosti. I lidé pokrevně a duchovně blízcí se mohou nenávidět a likvidovat jeden druhého. Svého soka, Josefovi bratři, vhodili do jámy a nad ní pak ještě v klidu hodovali světedivce. A aby toho nebylo málo, prodali jej nakonec do otroctví a pohotově, s, le, s ledovým klidem, řekl bych, si pro zoufalého otce vymysleli živou a věrohodně žel, věrohodně vyznívající historku o tom, že se jejich bratra chopila nějaká divá zvěř a sežrala jej. Nakonec vše dobře dopadlo. Ne, ale díky tomu, že by Josefovi bratři šli do sebe a uvědomili si, co spáchali, ale díky boží milosti, která pro ně i pro celý tehdejší civilizovaný svět ve své prozřetelnosti předem připravila plán záchrany. To díky ní Josef své bratry nakonec našel, poznal a přijal. To díky ní Jakubová rodina v zemi Gošen znovu obnovila dobré a utěšené vztahy. Žijeme v době, kdy vztahy dostávají na frak, přátelé. Bratři se rozcházejí a pak se musí znovu hledat. Děje se to v rodinách pokrevních, národních i v církvi samotné. Stojí za úvahu, že v závěru příběhu faraon Josefa pojmenuje slovy šafe nad paneach, tedy po egyptsku zachránce světa. Celá staletí nám tato Josefova přezdívka připomíná, že nás, novodobý Safenat Paneach Ježíš před dvěma tisíci lety spasil a svou láskou z Golgoty obnovuje naše vztahy.